Děkuji za slovo panu kolegovi a ještě jednou dobrý den. Už teda jsem byl představen, ale ještě jednou, mě jmenuji Richard Pokorný a profesně jsem paleontolog. No a protože mě úplně nebaví sedět někde v kanceláři, případně jezdit jenom po republice, tak jsem se už kdysi dávno rozhodl, že se pokusím dělat nějaký výzkum v zahraničí. Už dlouhodobě jezdím na Island a Faerské ostrovy a prostě do těch, jak kolega, chladných krajin, proto jsme taky s kolegou založili ten náš institut Julia F. Bayera. Ale občas se taky podívám někam trošku jinam, nevadíme jenom zima, nevadíme ani teplo. A dnes bych vám chtěl povídat o jednom hodně takové zajímavé cestě a o jednom ještě zajímavějším nálezu, který se mi tam podařil učinit. Ten název dnešní přednášky je trošku taky morbidní, ale doufám, že vás úplně odradím a snad i možná něčím zaujmu. Budu mluvit o skamenilinách. Jsem paleontolog, takže zkoumám skameniliny a ono vždycky studentům říkám, že není úplně přesná definice toho, co to vlastně je skamenilina. Člověk si představí nějakou skamenilou potvůrku, list nebo zvířátko, případně něco dalšího, ale co vlastně říká definice? Definice taková trošku podivná, ta uvádí, že je to nějaký pozůstatek organismu, zvířete, rostliny, mikro, makroorganismu, ale musí to být aspoň nějak staré. A říká se, že to musí být staré minimálně jednu geologickou periodu, jedno geologické období. Dneska se nacházíme v období tzv. Holocénu, to znamená posledních asi 14 000 let od poslední doby ledové. Takže vlastně všechno, co je starší než ten holocén, tak tady podle té v podstatě umělé definice je považováno za skamenilinu. Takže třeba, když se podíváme na takového vakuvlka, který vyhynul roku 1920 zhruba někde v Austrálii, tak sice už je vyhynulý, ale jeho kosti skameniliny nejsou, protože je z holocénu, je z toho našeho stejného období. To samé třeba velcí pštrosy epiodnisové, kteří žili na Madagaskaru, žili na Novém Zélandu a vyhynuli v 16. století, taky vlastně už jsou vymřelí, ale zase není to skamenilina, je to moc mladé. A naopak, když byste třeba jeli na Island, tak přímo v Reykjavíku je taková jedna pláž, Fossvogur se jmenuje, a tam je skála, která má horniny staré asi 16 až 17 tisíc let. A ta skála je vlastně vytvořena tak, že tam kdysi ráno bylo pobřeží, pak tam vybouchla nějaká sopka, to pobřeží překryla sopečně popelem, na to strdlo. A v té skále, v tom popelu, protože to bylo pobřeží, tak tam jsou škebličky, které dneska ještě pořád kousek dál žijou v tom moři, to znamená, není to vyhynulý druh, ale je to právě už staré dostatečně, abychom tomu říkali skamenilina. Takže na začátek je to taková divná, říkám, definice, ale můžete třeba případně někoho vyzkoušet, jestli ví vůbec, jak nazvat, jak správně definovat, co je to skamenilý organismus. A co je potřeba, aby ta skamenilina vůbec vznikla? No, logicky, když nám uhyne nějaké to zvířátko nebo nějaká rostlina, musí se dostat do prostředí, kde se může zachovat, protože většinou se nastartuje rozkladný proces a ten list, to zvíře prostě zhnije, rozloží se a nezbyde po něm vůbec nic. Takže literatura říká, že by tam měly být nějaké tři postupné a relativně rychlé kroky, neboli že to mrtvé tělo se musí dostat někam, kde se přestane rozkládat. Potom musí být překryto velkou vrstvou dalšího sedimentu, nějaké usazeniny. No a potom ta hornina musí skamenět, musí strhnout. No a většinou asi vám dojde, že skamenilý organismy, které mají nějakou schránku, vnější, to znamená třeba keblička nebo vnitřní kosti, ale ku podivu občas tam skamení třeba taková medúza, která má 99% těla pořené vodou a i tak známe fosilní medúzy. Sice velmi vzácně, ale známe. Ale obecně, i když jde k tomu procesu, tak stejně se nám zachová jenom velmi malá část toho, co tady kdysi dávno žilo. Takže ten takzvaný fosilní záznam je pořád strašně díravý, protože říká se, že z kamení každé tisící až 100 až tisíci zvíře a 100 až tisíce rostlina, takže 99 z nich pořád my neznáme. Takže spoustu druhů nikdy vlastně nenajdeme v těch skamenilinách, protože prostě se nezachovaly, byly moc vzácné, nebo jsou třeba moc hluboko uložené, nebo třeba ta eroze už ty hodně odstranila a už jiný nenajdeme. Takže co je zachované v tom posledním záznamu, to je jenom takový útržek toho, co vlastně tehdy nám ta příroda nabízala. A stejně tak, každý národ si pod pojmem skamenilina představí něco jiného. Když se zeptáte Čecha, rozhodně vám řekne, když se zeptáte minu nějakou skamenilinu, řekne vám trilobita. Všichni známe Jáchno Baranda a české trilobity. Ale třeba takový Němec by vám asi řekl Archaeopteryx, prapták ze Solnhofenu, taková ikona paleontologie. No a Američan rozhodně by si asi vzpomněl nějakou dinosaura. Takže každé
třeba řekněme rakušán v Alpách by zase řekl amonit a takové ty velké zavinuté šneky. Ale každopádně všechno toto opravdu je dost na to, abychom to za skamenilo mohli považovat. No a kde se vlastně ty skamenily dají najít? Máme tři takové hlavní typy hornin. Horniny usazelé, horniny metamorfované a horniny vyvřelé, lávy a podobně. Tak nám vlastně dojde, že ty skameniny budou zjevně v těch horninách usazených, což jsou původně nějaká dna moří, dna jezer, případně třeba nějaké bahaté písky a podobně. Horniny metamorfované, tam by to asi člověk nečekal, to je hornina, která už byla původně vytvořena, třeba nějaký pískové, třeba nějaká opuka, prošla velkým tlakem a teplotou a výrazně se změnila třeba ve velké hloubce a vevřeli na vlávě, tam už bychom asi vůbec ty skameniny nečekali. Ale opak je pravdou. Takže logicky sedimenty, jasně, tam jich je spousta. Normální vápenec a třeba někde od českého krasu, lom Čartory schody u koně pruských jeskyní a tam jsou krásní šnečci, Prenatica bohemia. Jantar, asi vám taky možná dojde, že v Jantaru se dá najít spousta skamenilin, znáte možná Jurský park. Ledovcové sedimenty, měl se permafrost, zmrzlou půdu, původně to byl nějaký močá, bažina, spadlo tam nějaké zvíře, utopilo se tam, pak to tam zmrzlo. Dneska na Sibiři nacházíme třeba mumifikované mamuty. Máme makro- i mikrofosíly, jako podívejte třeba fosilní pilová zrna jsme schopni najít, takže nejenom velké listy nebo velké kosti obratlovců, ale i malinkaté věci se nám dokážou zachovat. A pak jsou taková specifika, třeba v Americe na pobřeží, na západě pobřeží, někde kousek od hranice Mexika a v Spojených států máme ropná jezírka, kde už vlastně podobně také byla ve Třetí horách a občas tam nějaký třeba mastodon se zabořil do toho ropy nebo asfaltu, zůstal tam a dneska se vlastně zachoval zalitý vlastně v tom asfaltu, takže i v podobných takových zvláštních hodinách je můžeme najít ty skameniny. A to jsou pořád usazeniny. Takže takový ten běžný typ hornin, kde by ten normální člověk tu skameninu čekal. Jenomže občas jsou ty skameniny i v těch metamorfitech, v těch hodně tepelně tlakově změněných horninách. Metamorfita to je třeba celé Krušné hory, tam by asi nikdo určitě nečekal. Nebo třeba Železné hory. A ku podivu třeba v Železných horách, tam se na spoustě míst dobývaly takové tenké lamivané břidlice, používaly se jako pokrývacký materiál na kostely. Pokud vidíte kostel s černou střechou, tak to jsou právě ty břidlice. A to je hodně metamorfovaná, silně metamorfovaná hornina. Tam rozhodně paleontologové nikdy žádné skameniny nečekali. A najednou před nějakými 70 lety je tam naše. A oni byly hodně podobné trilobitům, které jsou dneska kolem Berouna, kolem Prahy. A paleontologové přemýšleli, jak jsme vlastně mohli dostat. A teprve potom vlastně zjistili, že asi zřejmě ty břidlice, co jsou někde u Berouna a jsou sedimentárního původu, morská bahna, jsou úplně stejné jako ty břidlice někde v těch Železných horách, jenomže kolem toho Berouna zůstaly nemetamorfovány v té původní podobě. U těch Železných hor tam prošly tou změnou, ale stejně ne asi tak velkou, aby se tam ty fosilie setřely, zůstaly tam. Takže velmi vzácně i v metamorfitech ty skaměny najít můžeme. Pak zbývají ty vulkany, tam už asi určitě ne, že jo? A ono jo. Občas velmi vzácně i v těch vulkanitech. Tady ten obrázek je z Faerských ostrovů. A tam občas můžete přímo v čisté lávě třetihorního stáří najít takový zajímavý otisk. A on je to otisk kůry stromu. Ono totiž ve Třetí horách Faerské ostrovy měl takovou krásnou krajinnou mozaiku, že tam byly aktivní sopky, byla tam nějaká jezera, rostly tam pralesy a občas vybouchla nějaká ta lokální sopka, láva stékla po ubočí té sopky a vlastně kudy tekla, tak potínala ty stromy padaly do té lávy, samozřejmě skořily, ale protože strom je plný vody vlastně, tak vlastně trošku ochladili tu lávu kolem sebe, tím pádem sice ten strom prohořel, ale ta láva trošku stvrdla, ochladila se, takže vlastně ta výlitek té kůry toho kmenu přímo v čisté lávě a potom vlastně tam máme takovéhle buď to hezké otisky borky, kůry, nebo jenom třeba takové něco jako potrubí nebo roury a to je skutečně dutina po tom tehdejším stromu. A jak říkám, třeba na Faerských ostrovech, na Islandu jsou velmi běžné, ale máme i v Čechách, třeba v Dupovských horách, možná znáte skalky skřítků, takové zvláštní dutinky. Dlouho se nevědělo, jak vlastně vznikly, je to podobný princip. Taky ve Třetí horách Dupovky byl velký stratovulkán a zase tam byly kolem ty pralesy a zase tam rostly ty stromy a ty dutiny jsou opět stejného původu. Takže ano, příroda umí i v těch vulkanitech, i v těch vyvřelých horninách udělat skameniny. Ale občas máme prostě horniny, ty sedimentární, ty běžné, ty klasické, kde bohužel i kdyby ty fosily tam mohly být, a tam prostě nejsou.
A nejsou tam ze spousty důvodů. Jednak třeba nevhodné fyzikální podmínky. Vemte si třeba nějakou plášť tehdejšího moře a to moře mělo plášť nikoli písčitou, ale balvanitou, kamenitou. A tam jakákoliv lastura, která by se dostala, tak ty příboj rozbíjí ty kameny a žádná se tam nezachová. By tam původně samozřejmě byly. Nebo třeba nevhodné chemické podmínky. Pískovec v tiských stěnách, případně a držbách. To je tehdejší prostě pobřeží písčitého charakteru, ale pískovec je tvořen oxidem křemenčitým, SiO2, křemenem, a ten je ze své podstaty kyselý. A schránka je zásaditá, toho nějakého měkkýše, neboli ona se postupně v tom pískovci rozpustí. Neříkám, že pískovci vůbec nejsou skameniliny, občas jsou, ale méně často, než nějaké horní zásadité. Tohle je kyselý, ten tam je prostě míň. A nebo prostě to bylo třeba nějaké morské dno, kde žili tvorové, kteří neměli pevnou schránku a zkrátka skamenili tak velmi vzácně, tak málokrát, že tam prostě nemáme skoro šanci je najít. Takže potom o té hornině nejsme schopni říct skoro nic, protože samozřejmě, kdybychom tam našli nějaké skameniliny, tak můžeme říct, jestli to bylo moře, jestli to bylo jezero a tak dále. Bez té fosilí se moc nikam nehne. A právě pak se nám hodí tzv. Fosilní stopy. Ono totiž mezi skameniliny nepatří jenom ty vlastní skamenělá těla toho něčeho, ale i různé životní projevy po tom organismu. Šel to být po morském dně, nechá po sobě chodbičku nebo cestičku a ona skamenila, ku podivu. Normální žížela, představte si, jak funguje žížela, že? Která dělá ty svoje chodbičky, prožírá se tou hlínou, pak dělá ty svoje fekální pelety, ty hromádky. Ku podivu i tohle se občas dá v tom sedimentu najít, říká se o bioturbace, ale občas ty stopy jsou jediné fosílie, které se vlastně v té hodně zachovají. A to je právě to, co já zkoumám, to mě zajímá. To znamená, když jsem ten normální paleontolog, který hledá ty trilobity, ale mě právě zajímají taky ty cestičky, chodbičky, které paleontologi moc nezajímají, nelíbí se jim, ale já se právě v nich snažím najít nějakou tu informaci, která by nám mohla říct, jak to tam vlastně tehdy vypadalo. No a když si vezmu do úst citát od Sherlocka Holmesa, tak ten kdysi dávno slovy, které je svého spisovatele, řekl, že žádné odvětví detektivní vědy není tak důležité a zároveň tak opomíjené, jako umění hledat stopy. A fosilní stopy, to je právě to, co hledám já. Fosilní stopy, respektive odvětví paleontologie, které zkoumá fosilní stopy, se nazývá ichnologie, řecky stopa je ichnos, takže já jsem ichnopaleontolog nebo ichnolog, neplést prosím s ichtiologií, protože to je nauka o rybách. Tak, asi víte, že každý živočík, každá rostlina má svůj nějaký český i latinský název, takže třeba čáp bílý, cikonia, cikonia, má to nějaké druhové rodové jméno, pak jsou nějaké vyšší kategorie, čeledi, řády, rody a tak dále. A i ty fosilní stopy mají nějakou podobnou taxonomii, nějakou podobnou klasifikaci. Takže když my nějakou tu stopičku najdeme, tak můžeme ji přiřadit většinou k nějakému už existujícímu druhu či rodu. A protože to je stopa, není to dané zvíře či rostlina, tak to je nazvaný ichno druh nebo ichno rod. Takže je to sice umělá taxonomie, ale opravdu ty naše stopičky mají také nějaké oficiální názvy. Zatím, protože je poměrně složité, je nějakým způsobem se sebou spárovat, říct, že ty stopy jsou podobné, vznikly podobným způsobem, tak používáme pouze kategorie druhů a rodů. Nějaké vyšší kategorie čeledí a řády zatím moc jako neumíme vymyslet. Takže potom máme třeba ichno, rod sedlichnus, co jsou takové otvůrky v lasturách. Ono to vzniklo tak, že v moři žil nějaký plš, nějaký šneček, který byl predátorský. Živil se tím, že vlezl na jiného měkkýše, většinou mlže, rádulou jazyčky navrtal jeho schránku a vycucnul ho, sežral ho zkrátka. No a ta stopa po té predaci je právě ta moje stopa, rodu Sedelichnus. No a my potom rozlišujeme v rámci toho ichno rodu, různé ichno druhy, jestli třeba ta joura je tunelovitá, nebo třeba kuželovitá, nebo oválná třeba. A potom máme druh Sedelichnus pongiophilus, to jsou normální kroužky, paraboloides, parabolická, ovális, oválna a tak dále. Třeba před teď už skoro 10 lety se mi na Islandu podařilo najít právě nový druh v rámci tohoto rodu Sedelichnus. A protože připomíná smiley, tak jsme ho tady pozmenovali Sedelichnus smiley. Je to oficiální nový ichnodruh, takže mě pan drogo, jsme úplně tak jako suší vědci, ale občas si taky dovolíme nějakou legrácku.
Takže kdybyste někdy našli něco podobného, tak Cyrilichu Smiley je nový ichnodruh. Tak, no a co vlastně nám ty stopy můžou říct, když máme tedy nějakou sedimentární horninu, nemáme tam normální zkameněliny, máme tam ty stopy, tak ty stopy, protože zhruba tak nějak asi tušíme, které organismy je mohly vytvořit, protože ichnopaleontolog musí být zároveň dobrý biolog a vědět, dneska máme zvířata a rostliny, které dělají ty a ty stopy, když se chovají tak a tak, neboli když najdeme ve skamenělé podobě podobnou stopu, tak asi zřejmě vznikla podobným způsobem. Neboli potom my jsme schopni definovat takzvané ichnofácie, neboli jakési skupiny stop, když potom najdu třeba stopy tohoto charakteru, tak si můžu tipnout, že vznikaly někde v oblasti skalnatého pobřeží, protože to jsou navrtané díry do skály. Když najdu stopy tohoto typu, tak si tipnu, že to jsou nějaká bahna, která byla při pobřeží. Když najdu tady ty poligonální stopy, ty vznikaly hodně hluboko na dně moří, třeba v hloubce 2-3 km. Takže aspoň minimálně můžu tipnout vertikální hloubku v rámci moře. Můžu si tipnout, jestli to byla třeba i pevninská stopa, i takové máme. Můžu si tipnout, jestli třeba tam ještě bylo, byl tam slunečný svit, nebo to bylo hodně hluboko. Jestli tam byla voda eutrofní, nebo oligotrofní, to znamená hodně živin, málo živin. Jestli tam bylo teplo, nebo zima. Jestli tam byla energie vln, nebo už to bylo ve velké hloubce. Jaký tam bylo pH, zásadně tý kyselý. Takže vlastně ichnopaleontologie je hrozně důležitá pro paleoekologii, neboli právě tu rekonstrukci tehdejších ekosystémů. Člověk, dneska ekolog, jde na louku a řekne vám, no tady rostou ty a ty kytky, to znamená, že tady je tak a tak zásaditá půda, podzemní voda je tak a tak hluboko a je tady tolik a tolik uslíků, například, podle kytek. No a právě ichnopaleontologové říkají něco podobného na základě tady těch stop. Jak jsem říkal, všechny tady ty parametry jsme většinou schopní aspoň zhruba definovat. Zase konkrétní příklad z toho Islandu, když jsem tam dělal analýzu řady fosilních společenstev, tak jsem tam nacházel stopy různých názvů, ono to nebudu úplně extra rozebírat, ale podle těch společenstev, co jsem tam nacházel, tak můžu říct, že některé lokality vznikaly spíše u útesů, to znamená u pobřeží, některé vznikaly spíše v nějakém šelofu, některé v hlubším šelofu, některé vznikaly už pod hladinou, kde dosahují třeba bouřkové vlny, nebo vlastně už tam není žádné vlnění na dně. To minimálně se z toho dá krásně poznat. Ovšem máme jako ichnopaleontologové spoustu problémů. První problém je ten, že jeden původce, třeba konkrétně trilobit, za svého života dokáže tvořit spoustu různých stop. Podle toho, jestli leze, nebo odpočívá, nebo si dělá doupě, nebo loví, nebo se páří a tak dále. Takže úplně ten samý trilobit, třeba rodu Dalmatinia, tak udělá buď to stopu, která se jmenuje Cruziana, což je toto, jestli ťapká přímo po povrchu, respektive prohrabává se tím povrchem, nebo stopu diplichnites, co je tohleto, když je po těch lžičkách trošku vejš, a nebo stopu rodu Rosophicus, to je tohleto, když si dělá to doupátko. Takže stejný trilobit a minimálně tři různé stopy, a budou jich je v podstatě více. Podobná situace. Tady je ten kráb rodu Kuka, tak je schopen dělat takovéhle ťapky, pokud se někam pohybuje, fekální pelety, pokud něco baští, pak se lže ještě doupata, takže úplně různé stopy a pořád je a ten samý tracemaker. Takže opravdu zase tady se hodí znát to dnešní pobřeží, znát ty dnešní zvířátka, která dělají i na tom dnešní pobřeží podobné cestičky, chodbičky, a potom vlastně se to extrapolovat do té minulosti. A obráceně, úplně stejnou stopu je schopno vytvořit spousta různých zvířátek. Takže potom máme třeba takovéhle systémy trojrozměrného charakteru, říká se Trasinoides, a tady ty systémy, tato doupátka, která mimochodem vystarašuje třeba i v pískovcích u dětického sněžníku, tak můžou buď to vytvářet tady ty kraby, nebo tady ty garnáti, nebo taky tady ty rybičky. A ta stopa výsledná vypadá úplně stejně. A dokonce se může stát, že jeden ten systém obývá zároveň několik původců, protože prostě se nekonkurují, jsou to konvenzálové, takže zkrátka nevadějí si. To je další problém. No a úplně poslední problém je, že jak říkám, ano, my musíme tak nějak tušit, co dneska žije za organismy a co dneska dělá za stopy, ale zpravidla v té ichnopaleontologii nejsme schopni říct
přesně tuhle stopu udělalo přesně tohle zvíře, protože, abychom to mohli říct, tak by se muselo stát to, že na konci té stopy to zvíře chcípne. A to se stává strašně vzácně. Opravdu to jsou velmi vzácné okamžiky, protože vemte si, jak ten živočík žije dlouho, třeba pár let, a abychom našli v tom posledním záznamu poslední vteřiny jeho života, tak to je hrozně, hrozně vzácný. Když se budu bavit o těch vzácnostech, ono paleontologie občas nějaké také vzácnosti zná. Toto trny jsou z poslední stopy, ale našel jsem, co si tak nějak vybavuju z mých přednášek, různé jiné unikátní fosílie. Tady máme třeba ichthyosaura, který zrovna bohužel uhynul, když rodil. Takže i to se dá najít, je zrovna mláďátko vycházelo zkrátka z té matky toho ichthyosaura a i to máme v posledním záznamu. Máme třeba z Mongolska dva dinosaury v souboji. Prostě pralise, masožravec, bíložravec, zrovna přišla nějaká povodeň a zkrátka ta povodeň spláchla a oni ještě zůstali zakrstnutí do sebe. I to se dá najít. Nebo třeba ryba, která zrovna baštila jinou rybu. A zrovna prostě jí něco postihlo a pošla a zkamenila. Takže ano, příroda umí zachovat takové vzácnosti, takže když se vrátil zpátky těm posledním stopám, tak asi zřejmě budou směřovat k tomu, že občas skutečně ten původce na konci té stopy umře. A dokonce těch typů, těchto posledních okamžiků máme několik. My teďka s kolegy z Libanonu a z Německa dáváme dohromady takovou velkou studii a snažíme se ty poslední okamžiky rozdělit do nějaký kategorií a nazvali jsme je jednak poklidné smrti, jednak pochody smrti a jedna smrtelné křeče. O co jde? První příklad. Poklidná smrt. Třeba v Jižní Africe, v sedmentální pádově Karů, což je někde kolem Jihoafrické republiky, tak na konci prvohor žili takový něco jako předchůdci savců, něco mezi plazem a savcem, a ti si hrabali doupata. Hluboká doupata, dneska se to představte jako nějakého přisla nebo něco podobného, to bylo maličké zvířátko. No a občas se stalo, že došlo záplavě, povodní, to doupě bylo zatopené vodou a to zvířátko prostě zahynulo na konci té své doupěte. To znamená vlastně, ono tam poklidně zůstalo, ono nemělo ani vlastně kam utíct a zahynulo tam, neboli vlastně to doupě není přímo ta stopa, která je vytvořena při okamžiku té smrti, ale máme tam toho původce, který si ho vykopal, vybudoval a potom tam posléze někdy později zahynul. To jsou ty poklidné smrti. Co je trošku zajímavější, jsou pochody smrti. Žádná souvislost s lidskou historií tady není. Jdeme do Německa. Žádná souvislost tady pořád není. Nicméně, kdybychom se podívali do oplasti dnešního Solnhofenu, tak tam je taková krásná sedimentární pánev, krásná pro paleontologie, pro biologii, kde se už možná od 18. století dobývají ve spoustě lovů takové jemně tence štípatelné vápence, litografické vápence. Litografické, protože se dřív používaly v tiskařství na ten proces litografie, to bylo vlastně otiskávání díky kamenným deskám. No a ty litografické vápence vznikaly v období jury, na konci jury, to znamená ve druhorách, a tehdy to tam vypadalo zhruba takhle. Byly tam nějaké tropické ostrovy, byly tam jakési morské laguny, které byly oddělené korálovými útesy a pak bylo nějaké otevřené moře. No a občas došlo k tomu, že z moře šla nějaká bouře, nějaká vichřice a přes ty korálové útesy spláchla spoustu života z toho volného moře do těch zátočin. A ty zátočiny, oni nebyly úplně kontaktní s tím mořem, neboli oni postupně vysychali. A jak oni vysychali, tak tam byla voda, která byla extrémně slaná, málo kyslíku, málo živin samozřejmě, hodně teplá voda, takže to, co tam bylo živé a bylo tam spláchnuto, tak tam zpravidla velmi rychle umíralo. No a protože ten sediment, který se zbořil, je velmi jemnozemný, tak ty skameniliny, které se tam občas ve velké prostě dostávaly, tak se krásně zachovaly, protože čím je hrubší materiál,
tím je ta skamenělina hůř poznatelná, čím je jemnější, tak tím je lépe zachovala. Takže určitě všichni znáte už to zmíněné Archaeopteryxe, to je taková ikona paleontologie, který občas taky, ono to lítalo nad tím mořem tehdy, že zase ta bouře občas plácla do té laguny, zahynul tam, takže už tuším, že v 19. století byly nalezeny první otisky velmi dokonale zachovaných těchto zubatých praptáků, i z peříčky a podobně. Je to taková vsuvka, Archaeopteryx se určitě znáte úplně všichni. Ale zajímavé je, že on úplně běžný nebyl. Do dneška máme nějakých 10, možná 15 kamenilin tohoto druhu. Respektive ono už je teďka známo asi 2 nebo 3 různé druhy v rámci tohoto rodu. Ale že by to byla nějaká běžná potulka, která tam lítala nad tím moře, to úplně ne. Je to velmi známá věc, ale spíš taková specialitka. Kdyby se tady jeli podívat, je to i docela hezký výlet s rodinou, protože je tam spousta takových, řekněme, výletních lomů, kde si můžete půjčit kladívko a za nějaký poplatek si tam i ty skamenělé hledat. Je to 250 km od českých hranic, oblasti měst Solnhofen a Eichstätt. I obyčejných mapách CZ najdete spoustu takzvaných hobbyštangruchů, nebo vlastně takových těch výletních lůmků, kde už se dneska netěží, ale pustí vás tam a můžete se tam hrát na paleontologa a pořád tam dát najít spousta hezkých věcí. Oni z toho udělali velmi hezkou a myslím si, že takovou i vzdělávací turistickou atrakci. V jejich infocentrech dostanete spoustu brožurek, letáčků, kde se dozvíte, jak to vlastně tehdy vznikalo. Jsou tam samozřejmě krásná muzea, kde máte většinou živočichy morského původu, ale samozřejmě máme tam i nějaké zástupce života suchozemského. To je vypadá asi takhle. Typický hobby time ruch, velikánský, velikánská těžebná, kde už teda dneska se průmysl netěží, ale lidi tam můžou a chodí se tam hodně často. Jenom by tam byl těhozný vedro teda. No a tak se tam potom ta děcka sbírají a rozhodně se nemůže stát, že by nějakou skamenělinku si domů nepřinesli. No a proč o tom mluvím? Ono v té oblasti Solnhofenu, v tom okolním moři, vedle spousty dalšího života, žili i tady ti korejší, který se říká ostrorepové. Horseshoe crab v angličtině. Tento ostrorep je živočich, který žije do dneška, na pobřeží Pacifiku ho můžete ještě pořád najít. A ti ostrorepové tam často nechali svá mrtvá těla, ale občas taky svoje cestičky. A právě tady ten ostrorep rodu, jak se jmenoval, Mesolimulus velký, tak byl prvně nalezen spolu se svojí stopou a dokonce několikrát. Ta stopa se jmenuje Opichinovalchy, ví se tady, že opravdu tady ta stopa s tím původcem souvisí, ale říkám, je to první nález, který z nějakrát původce té stopy spolu s nějakými těmi posledními kroky toho jeho života. Do dneška máme nějakých, tuším, že asi 20-25 nálezů tady toho korýše spolu se svojí stopičkou a samozřejmě řadu dalších nálezů jenom těch těl anebo jenom těch stop, ale jak říkám, máme i ty původce spolu se stopami. A už jsou ty stopy docela dlouhý. Tady to je asi nejdelší, má 12 metrů a na konci je teda ta chudinka, co na konci potom pošla. Dokonce paleontologové, co popisovali tuto konkrétní stopu, tak oni byli schopni napsat celý článek a popsali, jak vlastně v tomto místě žuchnul ten živočich na mořské dno. Potom několikrát změnil směr, snažil se někam odplavat a potom teda vysílením na konci umřel. A nejenom ti ostrorepové, ale i řada dalších korýšů tam nechala svoje stopy, jako je třeba tady ta menší potvůrka a její cestička a to vlastní tělo na konci. Zase Solnhofen, zase Německo. A jejich zhruba nějakých možná 30, myslím, původců a stop dohromady. Ale úplně nejvzácnější kategorie, kterou jsem si nechal nakonec, vedle těch poklidných smrtí a pochodu smrti, jsou tzv. Mortichnia. Mort, smrt, že jo? Vám to asi napovídá. A mortichnia, to je nějaký doklad dramatické události. Neboli není to prostě to, že to zvíře někam kráčí v tom nevilém, nepříjemném prostředí a prostě umře, poklidně umře, ale je to doklad nějakých smrtelných křečí.
To znamená, to zvířetí se dělo něco nemilého, něco nepříjemného, a to se taky zachovalo v tom posledním záznamu. Abychom se dostali na místo činu, tak se musíme posunout od Solnhofenu nějakých možná 200 km ještě víc na západ, konkrétně na jihozápad. A tam je podobná sedimentární pánev, taky druhohorního stáří, taky svrchní jury, a to je pánev Nusplingenská. A v té Nusplingenské pánvi se velmi často, zase tam jsou různé obyštá bruchy, zase tam můžete podívat, zase tam můžete sbírat, co potřebujete. A v té Nusplingenské pánvi jsou velmi hojné tady ty malé krevetky. Ono to má velikost nějakých pár centimetrů a jsou tam hrozně běžné. V podstatě to první, co byste v těch vápencích našli, právě asi zřejmě bude kus nějaké tady té krevetky. No a už někdy před skoro 30 lety Günther Schweigert, německý paleontolog, našel tady ty krevety ve spojení zase se stopou za nimi. Tady je ta krevetka a za ní je taková zvláštní zčeřelá stopička. A on si všimnul toho, že ty krevety nejsou úplně dobře zachovalé, ale jsou takové zvláštně poničené, oni jsou pokousané. Zkrátka, ta kreveta asi zřejmě prošla útokem nějakého predátora, utekla, unikla, uprchla, nicméně byla tak zraněná, že zkrátka klesala k tomu mořskému dnu a v těch posledních okamžicích ještě na tom mořském dně se párkrát zaklepala a pak umřela. A právě ty poslední smrtelné křeče, to je tohle z toho, Günther Schweiger to pomenoval jako rod Telzlichnus. Telzom je ta ocasní ploutvička, kterou právě to tělo to asi udělalo. A tohle je právě první doklad Telzlichnus mortichnia, neboli dokladu nějaké násilné, skoro až bych řekl, kruté smrti, která se dochovala v tom fosilním záznamu. Co je Schweiger dopsal, tak těch nálezů je zase už dneska několik desítek. Ale vždycky jenom ta kreveta rodu Telzlichnus, rodu Antrimpos, a k tomu ty stopičky rodu Telzlichnus. Až potom, po řadě let, zase Günther Schweiger v roce 2016 v té samé sedimentární pánvi našel rybu rodu Caturus a zase ta ryba, vidíte, že má tu hlavu nějakou divnou. Nebo zase asi zřejmě byla někým napadená, klesla ke dnu a za sebou ocasem nechala takovouhle stopu. A toto je druhý příklad známý dosud toho mortichnia, a zatím jediný, který byl vytvořen obratovcem, neboli rybou. Takže máme dva zástupce zatím této velmi vzácné kategorie. Jeden bez obratlí u těch krevet a jeden tady u té rybky. A tady zatím znám pouze z jednoho jediného nálezu. Nebo abych to předběhnul, před nedávno byl znám. No a potom taková malá suvka. Loni se mě podařilo dostat se na krátkou stáž do Libanonu. Původně jsem tam měl jenom učit Bejrutu na státní univerzitě, ale protože naraz zase prostě sedím v té učebně, že jo, tak jsem se snažil navázat kontakty s tamními paleontology, aby mě někam vzali, aby mi tam něco ukázali a abych taky viděl něco z tamní geologie. Ono, Libanon je hrozně krásná země, v rámci těch arabských zemí taková specifická, protože nevím, jestli tam trošku znáte místní politiku, ale tam celkem funguje dohoda mezi křesťany a mezi muslimy, dokonce mají rozdělené, jeden bude prezident, druhý bude premiér, třetí bude předseda vlády, takže dneska to vypadá celkem demokraticky, nicméně před 30 lety tam byla velmi krutá občanská válka, do dneška Bejrut na spoustě míst najdete na ulici Zátarasy, jsou tam vojenské stanoviště, nesmí se fotit tady ty věci a podobně, takže je to tam prostě ještě takové rozjitřené a nicméně i ta kultura, i ta krajina a příroda je velmi, velmi krásná. Vidíte zničené, rozstřílené domy, které ještě pořád nebyly opraveny, tak to vyrutuje na každém kroku. Ale rozhodně historie má co nabídnout už od doby vlastně předaténské, přes středověk, křižácké hrady, až vlastně po současnost, architektura je ta velmi krásná. No a já, protože jsem byl v Bejrutu, tak jsem měl možnost dostat se během toho jednoho týdne jenom relativně kousek od toho hlavního města a tam jsem se skontaktoval s jedním místním paleontologem, jmenuje se Roy Nohra, to je on,
A on tam provozuje takové soukromé muzeum paleontologické. On totiž vlastní kamenolom a sbírá tam zkameněliny a má je v podstatě na prodej. Je to vlastně komerční princip. A pak ještě se tam jel s jedním dalším jeho kolegou, s Pierre Abyssadiem, a ten má podobné muzeum. Takže tady těmi chlapíci mě protáhli po lokalitách kolem Beirutu a ona tam jsou totiž fosily velmi podobné těm německým z oblasti Solnhofen a Dusplingeru. Je to trošku starší záležitost, je to z období, pravděpodobně z období křídy, nicméně zase tam to moře tehdy bylo hodně podobně, i ta hornina je hodně podobná. A pokud se uvádí v literatuře, že Solnhofenská pánev obsahuje, nebo vlastně představuje jedno z nejbohatších nalezišť skamení na světě, tak ta libanonská naleziště jsou ještě mnohem bohatší, a to jenom, nejenom vlastně co do počtu skamenělin, které tam můžete najít, ale i co do počtu druhů, různých druhů, znamená druhová diverzita, a i co do stavu zachování. Ten materiál je ještě jemnější než to v Německu, tudíž ještě lépe zachovat do detailů. Já jsem vám tady přinesl ukázat dva příklady. Jedno je lilijce jedné hadice, něco podobné jako mořská hvězdice, jedno je rybička, a vidíte, nebo kdyby si měl ruku, tak skutečně je to krásně zachovalá fosilie. Je to hodně jemně štípatelný materiál, tudíž vám stačí vlastně opravdu kladívko a dlátko, aby se to lámalo na vrstvy obocnosti pár milimetrů, a často máte šanci tam najít to hezkého. Ty sedimentární pány tam jsou velmi mocné, skutečně ty vápence tam mají mocnost několik kilometrů, takže je velká šance tam něco najít. Já jsem se pohyboval tady, kusel to Beirutu. První lokalita, kterou jsem navštívil, je Hakil. Hakil je lokalita cedemanského stáří, to znamená zhruba 100 milionů let stará. Mimochodem, těch 100 milionů, to je zhruba podobné stáří, jako máme opuky někde na Mělnicku. Takže vlastně, když u nás tehdy bylo moře, Česká křídová pánev, tak vlastně i v Libanonu bylo podobné moře, jenom trošku jinak vypadalo. No a ten lom vypadá takto, skutečně je takové fozovka primitivní pracoviště, kde má najaté místní lidi, kteří skutečně s tím kladivkem rozbíjejí tu skálu, hledají skameněliny a ty lepší prostě vypreparujou a pak je mají na ten prodej. To je on, to je Pierre s dalším kolegou Karimem, který mě tam taky prováděl. A toto je vlastně suť, kterou oni vyhazují, už nepotřebují, a z ní pochází tady ty nálezy, co vám tady kolujou. Takže nějaké malé hadice je nezajímají, ale mi se prostě líbilo, já jsem to vzal do našich sbírek, protože i to je krásný nález na české poměry. Vidíte, že těch rybiček a podobných potvůrek je tam opravdu spousta. Tady Pierre preparuje zrovna jednu velkou desku posetou malými rybkami podobnými, co právě vám tady taky koluje. To je tam Gula, to je podobné místo, jenom trošku menší, tam se musí v podpůdu do hloubky, protože do šišky vlastně to neumožňuje nějakou velkou exploataci, ale zase ty nálezy tam jsou velmi, velmi běžné. A během dne najdou spoustu krásných fosil, které potom prodávají za stovky euro. Také se tam maká. Vidíte, že i v zimě, ta zima není tak úplně chladná, ale oni nemají rádi zimu, takže tam mají teplé bundy. Namura, to je další lokalita, která je zajímavá tím, že byla tehdy asi blíž pobřeží, to znamená, tam kromě mořského života jsou k nalezení i suchozemské lístky různých stromů, takže tam je i hezká fosilní vegetace. A zase vidíte také ten krásně štípatelný vápenec plný mořských skamenělin. Vodí se tam je exkurze, takže i turisté mají možnost si tam něco najít a za poplatek samozřejmě odnést. No a po těch několika dnech, co jsem tam strávil, tak jsem mohl udělat takovou nadšenou fotku a já vám za chvilku povím, proč jsme tak nadšení. Protože jsme našli tohlensto. Ryba a stopa. A ta stopa je právě úplně stejného charakteru, jako ta jedna zatím německá. Opět je to krásné mortichniu, krásný doklad poslední okamžiku té ryby, která, vidíte, že je zachovaná, to znamená nic si nežralo, ale umřela z jiného důvodu relativně rychle. Ono totiž, tady ty sedimentární pánve v Libanonu měly podobný
ale zničil trošku jiný problém než to Solnhofenu. To Solnhofenu to byly vysychající pánve, kde byla silně slaná voda bez kyslíku. Tady taky nebyl kyslík, ale proto, že se to moři často přemnožily zelené řasy. A znáte, když se přemnoží zelené řasy třeba v rybníku, rybník zezelená, a vlastně ty zelené řasy, ty synice, vyžerou kompletně kyslík z toho vodního sloupce, neboli ten vlastní život nemá co dýchat. A velmi rychle uhyne. Takže to se stávalo i tady v tom moři, neboli v opakovaných periodách docházelo k tomu, že se tam objevovalo anoxické prostředí, prostředí bez kyslíku, a ty ryby a všechno ostatní velmi rychle umíralo a klesalo ke dnu. A tady máme nějakou rybu, která právě už se v podstatě dusí, špatně si dýchá, nemá co dýchat, umírá, klesá ke dnu, klesla na mostě dno, tak nějak si uvědomila, že už je asi na dně a měla by se ještě z toho dna zvednout, tak se snaží dostat se nahoru, ale už samozřejmě nemá sílu a záhy umírá. Takže zase je to příklad těch posledních smrtelných křečí této rybičky, která vypadá podobně jako dneska ryby, které se říká morské jehly. No a to byl první nález. A pak byl druhý nález. To je ryba podobná dnešnímu nějakému třeba struhovi, rod Hakelia, podle to je ty hakel tamní. No a zadní je stopa, která vypadá jinak, ale princip vznikl úplně stejný. No a další stopy. A já byl u vytržení samozřejmě, protože znal jsem tu jednu jedinou obrovlovčí stopu a za týden z nich měl další 22. A to bylo skutečně velmi krátké období, kdybychom tam byli dále, tak budeme nacházet další a další stopy tohoto charakteru. Takže jsem zajásal a rozhodl jsem se, že tohle musí se rozvědět vědecká komunita, protože to je tak vzácný nález, že by bylo škoda to nějakým způsobem nedat veřejnosti najevo, nepublikovat to, neudělat to nějakou zprávu, nějaký článek, nějakou studii. Takže máme poslední materiál. No a vy ale, my teď musíme myslet, jak k tomu vlastně došlo. Máme nějakou teorii, nějakou hypotézu, jenomže jsem vybranou týden, tak nějak tam moc rád svoje neznám, takže bylo potřeba shromáždit literaturu, nastudovat, tak to vlastně všechno fungovalo. Podobně jako když třeba vlastně tehdy Jáchy Baran přijel do Čech, původně jako inženýr, který měl vyměřovat tu koněstřečnou dráhu, a někdo Berouna v lomu našel prvního trilobita. A nevěděl, co to je za čas, to je brouk, nebo to je korýš, nebo to je, co to je suchozemský, mořský, jak je to starý, tak musel vlastně začít od začátku, od píky, všechno se vlastně domyslet, nastudovat, komunikovat s ostatními odborníky, až byl schopen napsat to obrovské rozsáhlé dílo v systému desiluérem, v systému sudorském a stal se vlastně uznávaným odborníkem na poli paleontologie, by to původně vůbec nebyl geolog. No a to je menší něco podobného, takže vlastně já jsem si našel něco, co poznám, že je unikátní, ale nevím o tom skoro nic okolo, takže se musím o tom spoustu věcí dozvědět a popsat vlastně ten celý příběh. Takže to, co jsem vám tady už vlastně nakousnul, tak jsem musel složitě zdůvodňovat, že skutečně tam byl asi zřejmě nějaký kyslíkový stres, možná tam hrála roli i ta hypersalinita, to znamená to moc slané prostředí, této ryba taky úplně nevyhovuje, kdy ty ryby teda postupně umírají a kresají ke dnu, pokouší se o ten poslední únik, až teda skutečně dojdou toho svého finálního konce. Tak, takže měli bychom ten příběh, máme ty nálezy, no a poslední krok je vlastně popsat to morfologicky jako právě ty nové ichnodruhy. A to je taky docela složitý, protože musím zase doložit, že to je něco úplně nového, že už to někde paleontologové jiné nenašli, abychom neobjevili Ameriku, abychom neřekli, to je nový druh, a potom někdo řekl, ale to už přece dávno známe, třeba někde z Jižní Ameriky, ze třetí hor, vzniklo to podobným způsobem. Ne, to se musí opravdu velmi dobře v diskuzi doložit, že to je novou, že je to fakt něco novýho. Takže jsem si vzal papír a začal jsem si práci malovat. A z akademika se stává ilustrátor, který neumí malovat, samozřejmě neumí kreslit, a já jsem musel přemýšlet, jak ta ryba teda vlastně k tomu dnu klesala, jak tím otázkem prskala, co to vlastně u sebe dělala, než udělala z tohoto původu. Dokonce jsem došel tak dalek, jsem si udělal z papíru model ty rybičky a kreslil jsem si na papír ty různé typy pohybů, protože těch stop tam bylo celkem dost. A vymýšlel jsem si různou svoji terminologii typu stopy rohličky, stopy ječka, stopy bustíky a tak dále. Takže to byl takový první krok. No a jak ta ryba postupně klesala, snažila jsem se dostat nahoru. Těch papírů je spousta. Člověk musí
vymýšlet různé varianty, jestli to vůbec ta debata se může hejbat tím způsobem, jestli to vůbec jde z hlediska salonu, nebo nejde. A výsledkem je tohle. Výsledkem je už potom takový hezký obrázek, kdy v tom článku popíšete, že ta ryba tím ocasem hýbala tímto způsobem, popíšete to geometricky nějakou křivkou, no a protože se doložil, že to je opravdu něco novýho, tak jsem si jako v pozovkách objevitel mohl dovolit to pomenovat jako nový druh, a protože tehdy, když jsem byl v tom nebojemnu, tak mě žena napsala do Vásečka překvápko, a to překvápko byla Žička mé miminko. No tak, když miminko, tak jsem se rozhodl to pomenovat po ní, narodila se malá Emička, tak je to Pinicus Emé, podle Emy. Není to novum, když jsem pracoval na Islandu, tak moji pasinové už mají taky svoje druhy, takže malá už má taky. Takže Pinicus Emé je teďka nový ichno rod a ichno druh, který dneska se připravuje do podoby odborné publikace, která časem půjde do recenzního řízení a doufám, že za pár měsíců to taky vyjde. No a toto je stopa další, která taky vzniká tím stejným způsobem, ale trošku jinou, jak to říct, jinou rybou, takže vypadá jinak. Jinými slovy, můžeme to pomenovat jako jiný druh, je tam ta geometrie jinačí, a podle lokality Hakel je to Pinicus Hakilensis, abychom tak udělali reklamu té lokalitě, odkud vlastně ty nálezy pochází. Takže abych to shrnul, tak vlastně těch nálezů máme 22 a podle právě tady té různé geometrie se byli schopni je rozdělit do takových dvou kategorií. Jedna, která vypadá takhle, Pinicus Emé, a jedna, která vypadá takto, to je Pinicus Hakilensis. No a to už je právě ten poslední krok. Z tohohle, nebo takhle vypadá ten chystaný článek, který momentálně si posíláme s kolegy mezi sebou. Já jsem tady z Ústí, kolegové Roy a Pierre jsou z Libanonu, Lothar je z Německa, takže lítají maily. Každý to napíše spoustu různých, vlastně ne z Německa, on je původní Němec a ty pracuje v Dánsku na ropný, na vrtný plošině. Takže posíláme maily, děláme korektury a doufám, že už konečně se to blíží k konci a že to pošleme do časopisu, který to snad přijme do recenzního řízení, a výsledkem teda by měl být článek, kde ty druhy budou oficiálně uznány, a tím pádem, když by podobnou stopu našel někdo kdekoliv na světě, tak vlastně musí pomenovat tímto názvem, protože vlastně to zařadí do téhož druhu. No a to je úplně všechno. Mluvím rychle a výstižně, takže už jsem u konce. Já vám děkuji za pozornost a máte dotazy, tak se ptejte, jsem vám k dispozici.